Pobyt v tichu a tmě. Mockrát jsem o tom slyšela a mockrát jsem to chtěla zkusit. Slyšela jsem o pobytech ve tmě na několik dní. Jakože je zhasnuto v místnosti, někdo nosí ke dveřím jídlo a pití, ale nedojde k žádnému setkání s člověkem. Dokonce jsem slyšela, že si tu může psát myšlenky, protože napsaní uvidí. To oko přivykne i velkýmu šeru. Absolutní tmy v těchto podmínkách nelze dosáhnout. Zvuk? Ano, nějaký tu je. Třeba klimatizace nebo topení. Toužila jsem vyzkoušet pobyt v absolutní tmě. Věřila jsem, že hodina bude dost na to, abych uklidnila myšlenky. Oddala se prostředí. Zjistila možná něco o sobě. Věřila jsem, že pobyt v čistě přírodním prostředí ověří mé předpoklady o tom, jak se budu chovat, když se zhasnou světla. Budu se bát? Budu si představovat nějaké hrozby? A opravdu mi něco hrozí? Trpím úzkostí z uzavřených prostor? Povedlo se a dostala jsem příležitost vyzkoušet si na vlastní oči jednu hodinu v úplné tmě, v jeskyni. Měla jsem představu, že si sednu na karimatku a hodinu tu vydržím. Možná na mě kápne nějaká kapka. Možná uslyším netopíra, jak kolem mě proplachtí. A možná se nestane vůbec nic. Byla jsem rozhodnutá a připravená. V jeskyni je zima. Hodinu někde sedět, to by šlo i docela dobře prochladnout. Dobře jsem se oblékla. Dala si dvoje ponožky, klobouk, aby mi voda nekapala za krk a šla jsem na to. Sedla jsem si na zem na karimatku a zhasla světla. Pro jistotu jsem si nechala u sebe mobil v režimu letadlo. Na prvním místě je vždycky bezpečnost. Neříkám, že je v jeskyni signál. Ale nebyla jsem daleko od vchodu a mohla jsem tedy v případě nouze vyjít a zavolat si. Tma tu ale byla úplná. Můj průvodce tmou odešel a když jsem neslyšela žádný zvuk pohybu, zkoušela jsem něco ve tmě kolem sebe třeba zahlédnout. Po malé chvilce nastalo úplně zvláštní ticho. Naprostá izolace od civilizace. Nikdy jsem to nezažila a tohle mě hodně překvapilo. Jak moc jsem po něm toužila. Myšlenky se sami zastavily. Vnímala jsem, že vidím naprosto totéž s otevřenýma nebo zavřenýma očima. Nehrálo žádnou roli, zda je použiju. Naprosté vyřazení tohoto smyslu z vnímání. Nějakou dobu na sítnici doznívaly nazelenalé obrazy od světla. Postupně mizely. Vnímala jsem prostor pouze těsně kolem sebe. Na dosah ruky. Nic dál. Výrazně se mi zlepšil sluch. Zachytila jsem dopadající kapky na zem. V různých intervalech, malé i velké. Mozek se v tom snažil vyluštit nějaký klíč. Rytmus, frekvenci, systém. Když mi spadla jedna kapka na klobouk, lekla jsem se. Vybavily se mi informace o mučení vodou, co jí nechávají kapat člověku na hlavu. Uvědomila jsem si, jak trýznivá může být taková metoda. Jak mučený se zavázanýma očima očekává další kápnutí na hlavu v přesný okamžik. Jak se může po pár hodinách změnit v krutou ránu do hlavy. Stačí se podívat na místa, kam kapky dopadají. Kapající voda vyrobí úplné misky i do kamene. Po další chvíli jsem ztratila absolutně pojem o čase. Nebylo čeho se chytit, s čím to srovnat. Bylo to jako přesun do jiné dimenze, kdy jsem nevnímala okolí, jen sebe, svůj dech. Napadaly mě různé otázky týkající se mé podstaty bytí. Něco o prioritách a skutečných potřebách.
Bylo tak zvláštní, že jsem přišla na odpovědi, které mě až zarazily. Byly úlevné. Konečně jsem měla prostor zamyslet se sama nad sebou. Popovídat si sama se sebou. Je to nádherný pocit. Nikdy jsem ho nezažila v takové míře. Za nějaký časový úsek jsem si uvědomila, že vnímám ještě jinak. Vidím obrazy, ale ne očima. Myšlenkama. Jako nějaký nový způsob vnímání. Uvědomila jsem si, že zastavovat myšlenky není správné. Je potřeba je jen uspořádat, abych jim rozuměla. Aby mi nechodily ty mělké a nepodstatné. Díky tomu rozhovoru se tak stalo. Uvědomila jsem si, jak hluboká je to meditace. Tranc nebo možná hypnoza. Jsem jen já a nic kolem. Nevnímám tělo. Nevnímám prostor ani čas. Nevnímám myšlenky na jiné lidi, na život. Ukazují se mi pozoruhodné náměty na malování. Na to, co můžu, dokážu. Na otázky je mi ihned odpovězeno. Tak lehce, tak jasně, tak srozumitelně. Je to vše najednou tak snadné. Je mi v tomto stavu tak blaze. Nechci se vrátit. Chci v něm zůstat. Je to tak nádherný pocit. Nezažila jsem ho nikdy. Jsem v absolutním míru. Další kapka na klobouk mě rozesmála. Byla jsem šťastná. Už vím, jak to vypadá. Stav totálního štěstí. Vím, že jsem na zemi. Že tu žiju život. Že se usiluji o ten nejlepší možný. Vím, co upřednostňuji, vím, co chci. Vím, co dokážu a co můžu dokázat. Prošla mnou husina. To je pro mě znamení, že každá buňka v těle přijala moje rozhodnutí. Zároveň mi přišla myšlenka, že se takový pobyt v jeskyni nedá dělat úplně často. Myslím, že v malé míře je ozdravná, ale nelze tuto sílu používat pravidelně. Tělo by si zvyklo a nevnímalo by tak silně tyto vjemy. Jako poprvé. Ucítila jsem další ránu do klobouku. Trochu jsem se rozhlédla kolem. Ucítila jsem chlad na ruce. Chtěla jsem zastrčit paže do rukávu a uložit si je na břiše. Při manipulaci s větrovkou, kterou jsem měla jako horní vrstvu, jsem zahlídla jiskřičky. Úplně mě to pobavilo a začala rukávy třít. Přebíhala zde po povrchu krátká světýlka. To mě potěšilo. Zkusila druhý rukáv a cítím teplo, které třením vzniká. Začala jsem si třít stehna, lítka a pak si vyzula botu a promasírovala chodidlo. Pak druhé. Měla jsem pocit, jako bych byla po raním plavání v horkém bazénu. Nádherně zrelaxovaná a uvolněná. V duši s takovým klidem a nadšením, energií. Pak jsem si uvědomila, že vůbec nevím, kolik ještě času mi zbývá do jedné hodiny. Měla jsem dojem, že jsem tu tak 20 minut, možná půl hodinky maximálně. Ale právě v tomto okamžiku se ozval zvuk přicházejícího průvodce tmou. A to bylo jasné, že právě skončila moje hodina ve tmě. Myslím si s odstupem času, že hlavní roli hrálo prostředí. Přírodní prostředí, které je absolutně izolované od života venku. Umím si představit, že něco takového zažívá potapěč nebo kosmonaut. Na uvedení se do stavu, ve kterém jsem byla, stačilo pár minut, samo a přirozeně. A přesně včas jsem se vrátila i zpátky. Nic okolo mě nepřipomínalo nic ze života. Bylo to pro mě absolutně nové prostředí. Proto stačila tak krátká doba na to, abych stačila zažít všechno, co teď popisuji. Četla jsem, že byl experiment ve Francii v roce 2021 s názvem Deep Time. To 15 dobrovolníků uzavřeli na 40 dní do jeskyně. Byli zde v absolutní tmě a byli izolováni od civilizace. Teplota do 10 stupňů Celsia. Pak 2/3 ze skupinky uvedli, že tu chtěli zůstat ještě déle. Navíc se divili, že už těch 40 dní uteklo. Mysleli si totiž, že jim zbývá ještě tak 10 dní.